Čus, vítám tě u nového videa. Dneska nás čeká den, kdy Evo dostane zpátky svou žlutou barvu, protože ten poleb už je tam zhruba 2 roky a už je takový, že už se odchlípává, protože jsme použili folii, takže to bylo na chvilku a nakonec tam zůstal tak dlouho. Takže dneska si kompletně celé auto odlepíme, necháme ho ve žluté barvě. Ahoj, Jane. Ahoj. A uvidíme, jestli vymyslíme nějaký nový poleb, nebo jestli tam půjde zpátky tenhle poleb, nebo jestli zůstane žluté. A to mi pište vy do komentářů, jak byste chtěli, aby Evo vypadalo, protože já sám nevím, co s ním udělat. U pořádné práce je třeba mít pořádné jídlo, takže lasagne z Lidlu. Kdo neví, už se prodávají i jenom porce. Interiér všichni znáte, ten zůstává tak, jak je. Karbony zůstanou, objedná se nové gumy, protože tyhle semislíky, co na tom jsou na drifty a jsou úplně na hovno na ježdění. A křídlo necháme, karbony necháme a dáme ho do žluta. Natočíme potom nějaké video s červeným dohromady. Podle mě to bude strašně cool kontrast, jakože červená a žlutá, to bude podle mě boží. Takže já jdu dojít z lasagne, zapínám timelapse a jdeme na to. Parto, nebudu říkat, že mi to neštve. Štve mě to. Už ten poleb byl spíš na ostudu, než na prezentaci nějakou, protože už se to fakt, ten medvěd tady už byl úplně, tady byla díra, teďka Marian tady slepuje dveře, ty byly úplně celé děravé. Už to bylo takové, že když se na to jdu podívat, tak to bylo fakt na prd. Ukažu vám jednu věc. Jak to vypadá, když se na to karosář nevyjebe? A jak to vypadá, když se na to karosář vyjebe? No. Tato strana se budou muset celá udělat. Naštěstí od Matese Zemana taťka je mega šikovný. Takže tohle se celé udělá znova, já to do zastříku. Jinak je to super, jako já z toho mám radost. Ten lag je úplně v klidu, všechno je všude cajk. Akorát tohle je fakt shit. Prostě oni to zanedbali, když se to dělalo a tohle se stalo. Každopádně, tak nebo tak, je to 6 let furt, kdy to auto se dělalo a po 6 letech se stalo tohle, jinak tady nic není. Náprava ze spodu nebo nápravy celý podvozek je úplně super. My to pak budeme umývat na vapce, tak vám to všechno ukážu. Jinak je všechno cajk, no. Ještě, já vidíš to, já objednám ty držáky zadního narazníku. Oni jsou tak udělané homemade. Já bych to nechal oddělané, ať to skočíme. Skočíme s tím na vapku. Protože... A nebo to vytřem normálně nějakým čističem. Protože tyhle lišty už byly úplně dojebané, to víte možná ze srazu. Tadle byla zlomená, protože mi uletěla a tadle už je úplně celá v treši. Takže jsme objednali úplně nové. Oni byli jako lamané ty lišty. Jo, byly, ona uletěla, no. A bude mít úplně krásné, nové, akorát teďka řešíme, že to musíme vyčistit pořádně. Ale jinak ty kamo, to je fakt pěkně nalakované, tyhle. Slotr to udělal fakt krásně. No, takže paráda. Devítkové světla, vlastně devítkové mají černé vnitřky a sedmičkové a osmičkové mají normální. A máme devítkové světla ještě jedny ve skladu, máme i nové světla dozadu. Hej, musím se vás na něco zeptat. Totiž dostal jsem za extrémně super podmínek cenových, jsem dostal tyhle světla, to jsou zase devítkové. Oni mají zase černé vnitřky. A já si říkám, jestli se na to auto nebudou hodit. Když ty můžeš nám asistovat jenom? Ty vole, jako nevypadá to zle. Ale ty jsou hezčí, ty červené. Tak? Fakt? Mm-hmm. Parto, řekněte mi, jestli černé, anebo červené. Ty vole, jako k tomu karbonu, mě asi by zbaví ty černé. Mě tam nebaví ten blinker. Pojď kuknout varianku. Ten blinker to jízdí prostě. Kdyby byl zatmavený, takový retro určitě mám. Ale ty černé, jdi tam prosím, Dane? Vypadá to dobře kam s těma karbonem. Černé asi. Mně se nelíbí ten oranžový blinker. To bude, hej, uvidíš? Mi vadí jediné, co mi tam vadí, tak ten blinkr, jinak by byl tež pro černé. Já bych tam dal černé, no. Jenom bych poleštil ty světla a dal bych tam. No, napište mi do komentářů, máte tam to teďka spoustu. Tak, parto. Teď přichází ta zabavnější část videa. Protože auto máme slepené, ukážem si ho na vapce. Ale, bereme obě auta. Jedem se projet na vapku, nejedem tady ke Kubíkovi na myčka Fren, ale jedem se projet kousek dál, aby jsme se projeli. A trošku provětráme saze tím dvou autům. Jaja. Co na to říkáte, na toho žluťáka? Líbí se nám to takhle? Je halus, že tady vidíte... Jo, a tohle je spíš tuningová verze Eva, dejme tomu nějaké splittery, kola větší, blablabla. Ale vypadá to krásně, ale... Vy se pláte tady. Tohle je zase typické Evo
prostě sednáctky kola, vyšší pneumatiky, zvýšené to auto, originál narazníky, všecko. Co se vám líbí víc? Červené nebo žluté? Jaj, to je boží pohled. Přitom úplně identické auta. I ta prdel, když se podíváte. Jo, tohle je vlastně devítkový narazník a to jakoby Voltex křídlo. A tady máte zase OG Evo. Co se vám líbí víc? Fakt mě to zajímá. Píšte mi. Já vám to dám do komentářů, červené nebo žluté, a které bude mít víc lajků, schválně. Tím, jak je tamto auto má ostrou spojku, podvozek, strongy, všecko, tak je to fakt úplně něčem jiném. Ale objednali jsme na to teďka nové gumy, protože ty protektory jsou pěkně za hovno. A na to jsem objednal extrémně lepivé. Takže uvidíme, pak se porovnáme střední pneumatiky, nebo střední tvrdost versus lepivé, 17 versus 18. Tam to sice tím, že má 370 koně, tohle má 330, tak jako odjíždí to líp, ale ty kola jsou brutálně znát na tom autě. Fakt strašně moc. Tam, kdyby se dali 16 nějaké, tak prostě to poletí úplně totální šponu, nebo 17 klasiky originál, protože tam jsou 9, 9,5, něco takového, a tady máš fakt uzoučké kolo. Takže dělá to strašně moc. Každopádně je to nádherný pohled a my nasedáme a vyrážíme. Jinak halda ještě je, že tady je posazená sedačka, byť je originál, tak je posazená výš než tam. Tam je níž ta sedačka a mnohem líp se tam sedí. Teda aspoň pro mě. Takže jedem. To, co mě brutálně baví, tak to, že fakt to žluté Evo je fakt nasrané brutálním způsobem. To křídlo dělá strašně moc, ten difuzor dělá strašně moc. Vypadá to dobře. A dost to hulí, já si myslím, že tam je turbo v prdelička. Já to hulilo vždycky, kámo. Hulilo, no. Jako buď je to překrcané, anebo prostě, těžko říct, vem si, že to turbo, kámo, je tam od doby, co se to udělalo, to auto, chápeš, to je 6 let? No, ale let. Kolik to najazdilo to auto? No, jako jasné, ale já jsem ho nedeposoval. Jako tam je furt toho originál, tam je furt toho originál. Aha. Tam je seriové turbo? Nevíš, já myslím, že devítkové. Ale zase, myslím si, že to stálo kam od celou zimu. No, jasné. To chce pořádně projet, to auto prostě. Ale maraz, jak to má malý rejt, kam ty jeba. Má. Že hání na to, tenkrát, když něco natáčel, ten Microsoft, na to nadával jak blázen. Někdo se furt točili, ještě tam s tou keramikou, že? Je to dojem, no. Ten setup tak, jak je, prostě mě to baví brutálně. Sice to není tak použitelné, ale je to dobré. Tak to známe víc, auto je nepoužitelné. Ale přesně. 15 teď není moc použitelná. No, 15 není úplně použitelná. Už jede. Slyšíš pískot, to znamená, že jedu. Já mám úplně ty destičky, mu to píska. To je magur. Víte, co mě baví? Že tohle video není točené žádné velké kamery, nic. A bude to úplně skvělý vibe. Ježíš! Projet, dali jsme si papání, umyli jsme auta a jdeme je spat. Já si furt nemůžu zvyknout na to, že to auto je čisté, upřímně, parto. Ne, jakože je to halus, fakt, já jsem to říkal už po několikáté. Dvě rozdílné auta a přitom vypadají úplně jinak. Je to cool. Nezapomeňte mi hlasovat, které se vám líbí víc. A vymyslíme teďka co nejdřív nějaké video. Přijdu na to nové gumy, tak to budeme pořádně projet, otestovat a něco vymyslíme. Každopádně ty dvě auta jsou brácha segra. Tak jo, parto. Po dlouhé době konečně se dalo vyjet. Už začíná pomalu sezóna, night cruise, chillingy a tak. A vidíme se u dalšího videa, takže mějte se hezky. A zatím čau. Ty magore!
some of it real like a summer. I got a sword down my hip. Now he pussy talk shit, he get his neck slit. Here we go again, hit the rap gang. Hooked on fucking bands, bitch, I'm in the fucking bands. Two say that ain't got no friends. Little pussy get his waist, but do not hit my bitch.